Ty debil. Rozjeď to šili, nějaký poskoky. Budu na ty volný nevysazený. Jsem otočil očko jedna granáta. Čuješ tomu řekl ještě kámo. Řekni si klobásu aspoň. Neměl. Tak na ně včučili na běžíka. On tam na chvíli vylítne na ně. A ty tady. Hello. Ty vole. No, puzek. Děby. Dej koko. Pojď sem, debile. Dobrý, stačí. Lukáši. Lukáši. Debile, pojď sem. Ano, pustí. Ty vole, na to ne. Víš to přehodněj, nebo to je debil? Hej, neznáme. Hej, on je rozsekaný. Dobrý, stačí. On ještě dostane debil. Dostane. Když to dostane, to máš hodně to je. A dobrý. Zatancuj nám tady. Pokračuj. Máme tě. Nemůžu tancovat. Zarepuj nám, Luky, zarepuj nám. Ne. Hej, kámo. Jo nebo ne? Jo, pojď. Tak jo nebo ne? Jo. Tak to tam hoď. Pojď sem, ale. Zarepuju, já si svoji plínuju, kurva vyměním, vyhoním, vyjelím, Elvis kurva jeho hlavu pomočím. Madonna i kurva, jo je to kurva vyholená, to kamrinu se. Ale potřebuji chcát to. Jako tak já nevím, takhle odvážíš, ty vole. To už jsem mal zabil. No. Ale kámo, zabetoval jsem si s Pepou. Kam jdou? Ty takový dis na tu půlholku, kdyby stalo, ne? Včera jdou vystartovat rovně držku. S kávou. Já to mám. Pojď sem už!
takový čurák. Berem si jej stánek, vole. Vole vole. Já Ty on dostane přes držku, ty Dostane, víš co? Dej to, čadu na západ. Dostane bombu, a to vidím. Já mu helpnu, ne? Bude taky. Čili! Ale ty máš ale divnej ten telefon. Okej. Hej, Šili! Čili! Šilan! Hej! Pojď sem! Dejme, to bys potřeboval, čím ten telefon. Dobrý, viď? Ukáž. Já čekám, když je růžový kryt, to nevadí. Pojď sem, debile! Řekla mama. Dneska jsou výjimky. Sorry. Naše malý prase. Společně na Betko. Nebo Šárka. Byla to Klárka. To je moje láska. Ty jsi kráska, ponděta. To jsi moje vyvolená. Ty jsi namalovaný. Hej, Ale jsi buzdravá. Mám tě rád. Ty jsi růžová. Padaj kabelky, ty vole. Padá ty kabelka. Já jsem Ondra Peterka. Já jsem moje frajerka. Mám tě rád. Chtěli bych na tvář ti prosnění. Ale kámo, promáhá komu? Kámošu mojený. Tři si koutky. Otři si koutky, já jsem prcal floutky. Kámo, tvoje brejle. Měl jsi zí brejle. Perle. Utři se. A půjdu tancovat. Já půjdu betlovat, já půjdu rapovat, půjdu tancovat. Půjdu na breaky a hlavu se točit. Aspoň je trošku prdel, ne? Bude prdel, kámo, tohle kotel. Podívej se na to, tohle kurva metal. Má červený vlasy, Růžový. bliska jsem na horší časy. Má oner, to je můj frajer. Kámo, já jsem sem triky nahrál, já jsem si nepodělal, ale vždycky jsem se s ním probral. Je to můj týpek, je to můj frajer, ale kámo, on je frajter. Kámo, Prskáš jak klobása na součást grilu. píči. Blatníky! Blatníky! Ať jo, blatníky! Jak můžu vyna od huby, jak nevěděl, je to poslední dal von. Bladníky! To zaví moc, ale A po něj prdel. to pěnek dědek už nemůže. No co? Podle mu to jedno, vole. Hej, on dostane jak pézochu, on dostane. Od někoho, no mě Dáme ten čum, ten s těma brýlema, ten rozseka. Vypadá jak tam, no. Ču někdo, Druhej, ale Amiri, jo. někdo bude mít špatnou náladu, ču na něj. Drž hubu. Zde A tady. od toho. Ty vole, mi dostal jednu, že bych zemi. Abych oběd, vole, nebo... Jak jim dělá reklamu, ne? Tak jim tam někdo přijde. Dobrá, prošlap na krk, vole. Odhání zákazníky! Nebo taky, víš co, taky dělá to maskota, víš co? Ty jo, právě že moc. Nemůže mluvit skoro. Ne, já si úplně nevím. Zase jak já v sobotu došel. Ale kámo, můj ten mobil, je to debil, je to můj mobil. Kámo, ty jsi mě kurva podělal, ale kámo, já jsem tě kurva udělal, máš džíny, máš denim. Já jsem debil, že jsem ti ho dal, ty jsi vyhodil, pak jsi kurva král, ty jsi král, co to do... Nevím, co mám říkat, jsem nádherný.